Před dávnými časy se mladý nadějný influencer rozhodl, že změní svět k lepšímu. Už od malička jsem měl jedno skromné přání, že změním svět k lepšímu. Jednou bych si přál vidět běžnou společnost, usmívat se jeden na druhého a přát si navzájem jen to dobré. Díky spoustě úžasných lidí, co okolo sebe potkávám, můžu říct, že se to konečně plní. Miluju nové příležitosti a jsem pro každou špatnost. Teda, skoro. Adam Kajou mi posunul svoji tvorbu na úplně jiný level a nám už nezbývá nic jiného, než se jen ptát, co se mu kurva honí hlavou. Zatverkovala a vyhrála iPhone 12 Pro. Kdo zbalí ladušku, vyhrává boty za 10 000. Verkování v Lighthouse. Skvělé nápady, skvělá videa na kanále Adama. Adam mě překvapuje čím dál víc. Ale jako on proč točí takovýhle... Nevím, proč točí takovýhle videa. Fakt tomu jako nerozumím úplně, ale je to Adam Kajumi, pravděpodobně se snaží ukázat takovej ten Logan Paul, Jake Paul type shit prostě život, kdy prostě máš kolem sebe ty hoes a seš drsnej, seš ústej týpek. No jo, já chápu, ale bez těhle z těch jako náhledňáků, bez těhle z těch videí bys reálně nikoho nezajímal, protože potom, co skončil Lighthouse, nazbíral si přes krásných 100 000 dalších followerů, což je paráda, to je úctyhodné, to je chválihodné. Přes nějakých 272 tisíc, pomalu si mě doháněl, najednou si na 263 tisících. Nikoho nezajímá, tak dělá tohleto. Ježíš Maria. Kdo zbalí ladušku, vyhrává boty za 10 tisíc. Co je tohle za content? To samý jako to s Šulcovou, ty vole, ta Šulcová mi taky pije krev. Koupání, vodopády, kravica, jo, let's go, Šulcovou na náhleďák, nejlépe, když má plavky. Další miniatura, o, Šulcová, což je Šulcová v plavkách a je prohlá tak, že se divím, že si nezlomí kurva páteř. Hej, klikněte na moji fotku, hej. Nože, dobrá, pustíme si, kdo zbalí ladušku, vyhrává boty za 10 tisíc, protože to nás zajímá. Je mi 10 a zajímá mě, kdo zbalí ladušku, vyhrává boty za 10 tisíc korun. Přátelé, já jsem Adam Kajumi a zdravím vás u svýho... On je Adam Kajumi, kdybyste náhodou ho neznali. Tentokrát pro dnešní video budeme rozdávat boty za 10 tisíc korun. Pravidla jsou vlastně úplně jednoduchý. Adame, jsi tak bohatý, vole. Jsem Adam Kajumi, rozdávám boty za 10 tisíc, brácho. Je přátelé, my jdeme na to. Let's go. Láďo, chtěla bys si vyhrát boty za desítku? Láďo, chtěla bys si vyhrát boty za desítku? Ty vole, Adame, já myslel, že tyhle ty věci už tady jednou byly, že je nemusíš opakovat. Má schopná udělat. Úplně všechno. Tak pokračování bude někde jinde. To mě... Mně to nepřijde vtipný s tím, že je to Adam, kámo. Mně to nepřijde prostě vtipný. Ok, kdyby takovejhle joke s tím, že pokračování bude někde jinde, byl od někoho jiného, od osoby, o který nevím nějaký jako zajímavý věcičky, který se odehrály, tak by to možná přijde vtipný. Tohle je ale strašný. Adam a vedle něj je Laduška. A Laduška, která přiznala, že spolu něco měli, přiznala to před kamerou, normálně se nestyděli, řekli, že měli spolu ještě s někým trojku. Hoděj vtip na to, že pokračování bude na jiný platformě. Bravo. Bravo. Tohle jsou tiktokeři, dámy a pánové. Ještě, že existuje tábor s tiktokery, kde s takovýma lidma se můžeme setkat. Láďo, co to našel za roušku? Ty jsi nejlepší tiktoker na světě, řekl za roušky, okej. Hlavně nenápadně jít, že? Hlavně nenápadně, no. To nikdo nepozná o tom, že jsi tiktokerka. Ty vole. Co to mělo být? Hlavně nenápadně, celebritky. Ať si z vás lidi neudělají prdel. Láďo, potom. Tvoje pravá noha jsou daleko na tvoje levá váno, co můžu se kouknout mezi svátky. Láďu, jsi nějaká červená, hele. Ok, that's a good one, that's a good one. Ty vole, ta je dobrá. Máte někdo ještě co? Výborně. Ty jsi tak hezká, že jsem tu palící hlášku zapomněl. Pala Boys, sejít se před palátkem, kámo, to mě poser. Takže tohle video je jako... o ničem. Neříkám, že moje videa jsou o nějakých jako zajímavých věcech. Možná, že to někoho baví. Možná, že jo. Lidi asi baví koukat se na idioty. Tam se nic neděje. To nedává smysl, to video, proto kdo zbalí ladušku, vyhrává boty za 10 tisíc. Takže Laduška tam jako řekne, kdo z nich měl nejlepší balící hlášku, nebo prostě jí zbalí. To nedává smysl, to je úplně bohovně. A máme kolega. Adame, do hajzlu. Říkal jsi, že na tomhle tom kanále, máš to dokonce na banneru, budou aspoň auta, ty vole, tak aspoň, jestli tě zajímají auta, tak dělej videa o autech, pane bože. Proč to neděláš reálně? Proč? Ty vole. Já se snažím jenom najít logický vysvětlení pro to, proč dělá tyhle ty věci. A proč reálně se kolem něj shromažďují lidi. Reálně ten týpek někoho zajímá? Laduško, ty máš tak pěkný nohy, kdy mají otevírací dobu?
Jak to zapůsobil? Tak vepře, tak se předveď. Nejdu dát pikas, smykla vůdíčka. Co to je za lidi, kámo? Moje láska v tobě je jako průjem, nedokážu jí v sobě udržet. Láďo, tak co? Kde je teďka Alfa Being? Musím udělat video s Frantou Mikitinem na tohleto. Oh, pane bože, to by si Franta smysl. Spadla si nahoru z nebe, že moje srdce z nebe tepe. Já tomu nerozumím, sakra. Nechceš být můj Tony, když to mi, když já budu tvůj Enis? Když já budu tvůj úplně retardovaný, budeš ty moje úplně nahá. Měl jsem tam být já, vole. Vyhrál bych ty boty. Dripping! Dripping! Ty myslíš, že ta tvoje láška dobrá? Jo. Ta dravší. To je tak strašně trapný video. To mi připomnělo ten Adamovo stream, kde byla ta, jak se jmenovala? Talianova. Counter Strike with my hot best friend, něco takovýho. Co se mu honí hlavou, tomu týpkovi? Nechápu to. Týpek má jako dobrý čísla. Ne, že má velký čísla, má dobrý čísla. A s tím může začít dělat jako normální věci, ale když seš Adam Kajumi, tak už nemůžeš dělat normální věci, že jo? Ale jako Adam se tady snaží dělat vlogy, tak proč je dělá takhle, ty vole? A navíc tady má napsáno a očividně ho zajímají auta. Týpek je reálně TikToker, dělá pro mladý publikum, reálně nikdo jiný ho nemůže snad seriózně ani sledovat. A jestli jo, tak se svět v hovna obrací. Zatvrkovala a vyhrála iPhone 12 Pro, to je super. Ježišmarja, ty se tak maj. Tentokrát tady mám speciální hosty, s kterýma dneska budeme pořádat tu nejšílenější party, kterou byste v Praze kdykoliv viděli. Adame, ne, prosím tě, už party nedělej. Tvoje party se neosvědčily. Není to dobrý nápad, Adame, don't do this. Kámo, jak tady natáčím to video, v těch ulicích vypadám trošku jako public agent. Doufám, že to někdo z vás nezná, kdo jo, tak jste dirty minds. Adame, prosím, nedělej tyhle ty vtípky, fakt, k tobě se to nehodí. Kámo, ses frač nebo šrač? Tady, frač. Okay, get some girls Instagram, ale... Samozřejmě, co jinýho by tyhle ty imbecilové mohli dělat? Celá Adamová kariéra se točí jenom kolem toho, že dělá hroznýho fuckboye ze sebe. A já se z toho asi zabiju. Bydlím dost vysoko na to, aby jsem letěl dost rychle. Like this one right here. A number? Yeah, get her Instagram. Just 5 minutes. Man, I'll do it now. Let's go. Let's go? Which one? I'll show you. Hey, I bossed. Na to dali jsme si víno, dali jsme si telefonní číslo, pozvali jsme několik lidí k nám dneska na akci do fashionu a razíme se převlíknout, čeká nás ještě večeře a pak to vypukne. Let's go. Hey Cornel, you wanna drive with Not For Hoes? Not For Hoes. Chápeš, to je totiž drsný. Dívej, jako máš muscle caru, seš jakože děsnej fuckboy a na tvým autě je Not For Hoes, to seš jako... Ne, ale hodně se těším, řekl bych, že tohle bude velmi úspěšný event. Všichni jsme do toho dali spousta práce, Adam, já a myslím, že se máme všichni na co těšit. A uvidíme, kdo to vyhraje. No, to by mě zajímalo nejvíc, ale kdo si myslí, že to vyhraje? Ale můžeme se třeba vsadit, jaký bude mít ta holka, jestli bude brunetá nebo blondýna. Já bych rád vsadil na své oblíbené blondýny. Dělaj si prdel. Kámo, týpkům je přes 20 a jejich mentalita se zasekla ve 12 letech. Fakt mě normálně je zle, fakt jsem nasranej. There she is! Aj, Sebastian, hráč. Eee! Normálně jak já vidím ty části Prahy, ve kterých se pohybuju, tak mě normálně zle, že tam tudy projíždím taky. Fakt se normálně stydím. Už nikdy, já normálně budu hledat obkliky. Zjistil jsem, že to nebude 12, ale bude to 12 Pro Max, takže Jirkén dostane ještě lepší iPhone, než si myslel. Dostane vlastně ten samý iPhone, akorát bude mít, myslím, o kameru navíc a bude mít větší baterku. Přátelé, takhle to vypadá, kámo, na semaforem. Víte to, jako by asi... To je Zachy, oni vlastně spolu bydlí. Přátelé, iPhone tady v té krásné obálce už ready, kdy se odkámo. Takový 35, krásný. Mě by zajímalo, proč tyhle ty společnosti mají nějakou spolupráci prostě s těhle s těmi lidmi. Dělají si tyhle ty společnosti nebo tyhle ty malý firmy, já vůbec nevím, co to je. Dělají si tyhle ty podniky, prostě nějaký research o tom, co tyhle ty lidi dělají a tak. Na tohle to jsem upozorňoval už jako u jiných lidí. 35 tisíc za to, že někdo zatvrkuje. Oh my god. A vy dva máte se doučit tvrkuje. Láďu, ukáž nám to, počkej, ukáž nám. Jdou v like, jak jsem všechno bylo, mě to bylo. All right, let's hype it up. Jak tyhle ti lidi můžou kolem sebe mít nějaký fanoušky? Chtěl říct, že druhé místo bys taky zasloužilo nějakou odměnu, bohužel jsme neměli žádnou, ale schválně napište do komentáře, o co by... Jdeme skončit na YouTube, prosím, děkuju, udělej mi tu radost. Zlal jsem se na tvůj kanál nedíval a tohle to mi stačilo, normálně fakt, ty vole, stop it. Najdi si něco fakt pořádného, reakce, to co dělám já, není jako nějak úplně úžasný content, jo.
ale aspoň něco to je, ty vole. Dělej ty auta, vím, že máš rád auta, kámo, dělej auta normálně, půjč si nějaký auta, udělej si na tom content, udělej si třeba 7 videí o autech, jo, a začni dělat tohleto, paráda, ne? Kámo, ale jestli jako fakt si chceš postavit kariéru jenom, vole, na tomhletom a prostě na tom, že jako seš děsnej fuckboy, vole, tak už to stejně děláš, vole. A příště si zkontroluj věk. Jsme blízko. Můj bože. O můj bože, je to tady. O, já to objevil, je to tady, bože. O můj bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.